Vítkovice dokázali postoupit ze základní do zlaté skupiny, tam zatím neaspirují na ty nejčilnější příčky, ale turnaj si užívají. Pánové, jak se vám tady líbí, jak si užíváte turnaj v Hradci Králové? Super to tu je. Super. Výborné. Dlouhá cesta. Jste poprvé na podobném turnaji Ondrášovka Cupu? Ne, už jste byli v Hlinsku. Už jste byli v Hlinsku. Kdo z vás je nejlepší střelec? Tak se představ, jak se jmenuješ a kolik si dal gólů. Jsem Denis Zlata a dal jsem 5 gólů. Proti komu byl nejkrásnější? Nejkrásnější teď proti Žižkovu. A popiš ho, jak se urodil? Nahrál mi to Peter, to je kamarád, a já jsem si to na lajně jsem propálil, vlastně ne, branku. Jsem to propálil z lajny. Prý někdo z vás dal ještě krásnější gól, tak se představ, jak se jmenuješ a popiš to. Bernacký, byl přímák a dal jsem šibenici pravou. A to dáváš takhle běžně, nebo to byl první gol v tvé kariéře? Takový první gol. Dobrý, a pánové, kdo vás nejvíc potrápil? S kým jste hráli složitý zápas? S Teplicemi. No, oni taky vedou celý turnaj, takže a koho jste naopak přehráli nejvýraznějším způsobem? Kolik jste jim dali gólů? 4. Pánové, a vy určitě máte nějaký pokřik, se kterým jdete buď do zápasu, nebo slavíte goly, tak nám ho pojďte předvíst. Bra!